vidíte tu díru v tom uchu od té náušnice. To si roztrhla tu náušnici, ale na druhém uchu, když by se otočila, tak ho má celou půlku ucha rozkublou. No. Paní učitelko, zeptejte se doma maminky a tatínka, ale i tety a babičky, nebo i u sousedů, co dělají s použitým kuchyňským olejem, když na něm usmažili kobedu řízky, hranolky nebo smažák. Řekněte jim, ať ho nelijí do odpadu, ucpávají ho. Řekněte jim, ať ho nedávají do popelnice, nečistí tím životní prostředí. Poprosté je, ať ho dávají vám. A toho krytíře nalijí do petláhve, třeba od minerálky, řádně uzavřou a předají vám. Vy ho odnesete do své školy a předáte panu školníkovi, nebo panu učiteli, či paní učitelce. Pomůžete tím nejen životnímu prostředí, ale i sobě a vaší škole, která vám za peníze, které za olej od ní dostanete, může zakoupit třeba nové školní pomůcky. Firma Fritek se využije jako druhotnou surovinu, tím společně ochráníme životní prostředí. Zaberte si to. Ne, to je ten. Tak kosmeticky to nebude, ale je to nebude. Až jestli te chceš, tak si to můžeš vyklepat, kde do tohohle, já ti vyklepu tohle, já to se nebudu čistit. Ještě na druhou stranu, ale co můžeš vzít, ty se vzít. Maxi, co ti to probadlo? Tak se potom tady můžete vzít. Tak jak si můžeš nechat. Chce mi někdo to čistit.